Vážený pane náměstku, kolegové a kolegyně z ministerstva, dámy a pánové. Scházíme se zde již 9. rokem. Loni jsem zde obšírně připomínal historii švihlé-fúze u nás. Ať už se bavíme o středověkých cechách švihlochůdců, o Rakousku-Uhersku či turbulentních událostech století 20. Historie švihlé-fúze u nás je skutku bohatá a máme být na co hrdí. Ale to ještě neznamená, že máme dnes na růži ustláno. Jak zde každoročně zmiňujeme, financování švihlé fúze dnes u nás není uspokojivé. Mnoho našich kolegů má za své obětování se pro náš národ, pro tuto zemi, velmi opotřebované klouby a potřebují opakované náhrady. Petr Novák. 2 náhrady v pravém koleni, 3 náhrady v pravém kloubu. 26 letech. František Olbřímský. Po 2 náhradách v obou koleni, první už v 11 letech. Nedávno jsme si připomínali 30. výročí od revoluce. Někteří z vás si pamatují, ostatní jste znají televize, roli, kterou při tom švihlochůdci hráli. Ať už se bavíme o švihlé sekci občanského fóra či slovenských švihlochůdcích proti násilí. Všichni jistě víme, jak s klíčemi přilepenými k botě, s nohou styčenou nad hlavou těmi klíčemi zvonili po náměstí. A proto prosím, nezapomínejme na oběti, které přinesli pro tuto zemi, abychom si dnes mohli svou švihlou fúzi vykopávat, kterou nohou chceme. A proto prosím tento pochod, vykročme na jejich počest, aby si dostali tu vděčnost, kterou si dle mého názoru zaslouží. So we are now here in Brno, Czech Republic, and we are celebrating International Syllable Day, which is inspired by Monty Python, the British comedian group. And this is our 9th year when we celebrate it, and first time it's on the weekend. And we hope that we will reach 200 participants, that we will march through the city with the syllables. Well, most of them are Czech. I think most of them are from this city. But we have also experienced some people that came from Germany just because of this event to this city. But I think that's the minority of the people, so most of them are locals. At first it was just fun because we were students 9 years ago. But later on, when we gained 200 people as the guests or the participants, it became some kind of a tradition that we are making people laugh, because it's just some kind of joke that we are just walking on the street and then there is 200 people walking silly. So this is the main goal, to make people laugh and to bring some more of joy to the winter days. We can say keep calm and walk silly. Ministerstvo švihlé fúze, nazdar!
Že 3, 2, 1, silí! We joined the Silly Walk because it's the only day of the year when we can walk normally and be ourselves, and no one judges us for that. So we can just walk the city, being totally normal as you can see, and no one says a word. So it's a perfect day for us. That's why we joined. Yes, actually you have to wear this dress code, which is this type of a hat and some silly clothes, to be honest, anything that is silly. And we're wearing the color of a French flag and the Czech flag as well, but it's more French because we love French. So. As I said, no one judges you, you can walk as you wish, and it's perfect. It's a great exercise.
Takže opravdu děkujeme, zatleskejte si. Bravo! Že příští rok přijde ještě víc lidí. Děkujeme.